je partička, tam je i Martička. Díky moc, dámy a pánové, Tomáš Jelínek, náš vynikající zpěvák. Dámy a pánové, zvláštní dámy, dovolte, abych vám představil našeho houslistu, který hrál tak krásné solo. Dámy a pánové, toto je Milan Gibbon Lindera, prosím potlesk. Aj, arigatou gozaimasu. Říkáme mu Václav Hudeček chudých.